Počkej, dneska hraju s Wolfikem. Nazdar! Dej ready, prostě. Přines mi, kurva! Já jsem řekl, dej ready. Já hraju s Bibinku, typnutím. A já si beru spajtiče, krytiče. Škrtiče. Pokud chcete další fany gameplay, my jsme byli spolu. Jak jakože je tam knockouty, vole? Já jsem ti říkal, že jdeme na knockouty. Za tohle dostanu zaplaceno, že jsem sem přišel, jo? Držu mu. Jdu zabít. A kdy dostanu svůj částku za stříhání videí? Zítra. 100 korun. Jo, vlastně, ty jsi mě neplatil skoro rok. Tak ale zabijte někoho video. Oni pomůžu za všechny stránky. V 11:30 přijďte na moji premiéru videa, kde pušu Spajka a rozjebal jsem málem celý setup. Fakt. No. Protože jaký lidi jsem dostával k sobě do týmu, to není možný. Muzík. No ten Spike jde jenom po mně. Kamu nejlepší by bylo, kdybyste viděli moji kameru, protože... Ten Spike má malou halovinu, ne. Ale dneska je venku hodně teplo, víčku, Bíku. Jo, jenom tady vůbec úplně tady mrznu. Nemrznu tady vůbec, jenom vůbec tady... Teď jděte na jednoho, ne, spolu. Zabijte ho. On mě zabije. O, dobře. To je čurák, vole. No já si za chvíli dám kapucu, tady za chvíli umrznem. Zabij ho. To je teda gay, vole. Drop, když vyhráme. Jo, asi. No já možná taky, já jsem... Dáme 3 hry, Kubo. To je první věc. Ty vole. Dal jsi taky reklamu na můj YouTube kanál? Za to, co ti tady stříhám videa? Yes. Hodnej kluk, hodnej. Kubo, ty jsi zabil někoho? Ne, on zabil mě. Tak ale kam tam by mohli jít na něho? Ta jsem. No, vole, já jsem v prdeli. Já tu rozjebu tady. Kámo, sorry, že tady tak nadávám. Nesleduju tvůj content děcka, že ne? Je to jenom pro velký. Ok, tak já tady klidně můžu křičet z nadávky, který bych rád křičel na svých videích, jo? Třeba to víš, to zacenzurujem, ty slova. Že jo? Yes, sir. Teď to uslyšíte, tak pokud to uslyšíte, tak náš kanál špatný záběry. Teď to bude prank jako kráva. No. Utop se! Jo, hoď s tou koloběžkou. Ne, na mě ne! No to je trošku posral. Dej jdu a radši. Jo, radši jo. A jdu hrát asi jinýho brawlera, protože... Hej, ti počnu Spike, já mám na 43, to jsem dával sola. To je jedno. Já jdu hrát k piču. Mám šel jen 40. rank, kámo. Takže za první rok, no, tak já to budu muset vzít toho. Jakýho máš? Kdo hraje? Edgar. Edíka? Má velkýho? Pindíka. Jo, tak když byl proti mě Edgar, tak já vám nebudu líkovat to video, tu premiéru. Kámo. Vidíte, blížím se odběr, blíží se k 10 odběratelům. Jo. Kdyby jsme dali knockouty, kurva. To je jedno, já. Můžu to dostanu na píču? Ne, kámo, to zabiju všechny, čo nebude. A čum vole na tohle. Dobře. Hele, to je dubeček ten. SK. Počkej, to je SK ten, SK je sporter. Ne, netrefil. Nechám aspoň malý čas. A zabil ho. Dobré. To je v pohodě. Jsi autista. Ale to je v Kámo, pohodě. tam jde tu. Pomoc tam je tu sahur. Já nepotřebuji chvíle, to je jedno. Ne, proč mi to skočí jinam? Zabij ho. Je to trefil do stromu. Kámo, prosím, zabij to. Dobře, pojď, placák. A jdeme otvírat Legend, teda Stardrop, nebudeme nic líkovat. Já nemám, kámo. Epic. Epic.
Piči, kurva. Budeme k Češi mluvit. Budeme mluvit jak Češím Tam fotbalu. ale nenadávej. Můžeš dát ty dva. Nic jsem neklikal. Snad dáme už bin. No jestli... Ale musí natočit video do 15 minut, jak ti to YouTube neschválí. Cože? Dáme poslední. Protože nemáš uvěřený účet, no nemůžeš žádný miniatur. Chci ukázat tutoriál, jak se ho uvěřit. Ať já ho věřím. To věřám. A on si se ověří přes telefon, oni tam na to pošlou kód a tím kódem to musí zase naklikat kód. Je to docela tvrdý, teda dlouhý. Čete, nic se neříkal. Hell no. Diváci, nic se neříkal. Dostal. Kurva, když tam byla školina fáze s 8 pavrama. Já spíču. To jaký máme zabít? Keři. Promiň, nalez do keře hlavně. Čemu? Jo, dobrý. Tam já jsem zašel jenom profikám. OK, tak já ti tu kondu na... Bacha, skojí se do toho keře, nás nikdo nevidí. A ty piču. Pouze pro dospělé. Skákej. No, vezmu to na toho na kouta. Evrakadabra, kuholmikára. Pomoc! To koutu nefunguje. Hulmikára, jebutě. Ty gej, pomáhej mi! Já nemůžu být, já bych jezdit Chester teda. Já ho mám na Power 1 s hypkou. Pojď! Dobře! Musíme počkat, ať ten jeho vlastní, který přestane fungovat! Já ti říkám, že tady je šel na Power 1. Zapůjč to jasně.